Vítejte u dnešního videa a jak už z názvu víte, bude to Ask. Psali jste mi do komentářů otázky jakoby na Šimona, na tady toho králíka a já vám teď na ně budu odpovídat a já už to nebudu dál okecávat a jdeme na to. Takže první otázka je, máš i jiná zvířata? Ano, Šimone. Ano, mám i jiná zvířata. Druhá otázka. Kolik je Šimonovi? Je mu 6 měsíců. Další otázka. Jak dlouho ten králičí hop děláš? Dělám ho s Šimonem, ho dělám 4 měsíce, jinak celkově i s jinýma králíkama 6 měsíců. Další otázka. Co tě baví nejvíce ze zvířecího sportu? Tak baví mě určitě králičí hop a jezdit na koni. Další otázka. Máš i nějakého jiného králíka, který skáče králičí hop? Ano, mám i jiné králíky, to vám budu ukazovat v příštím videu. Umí nejvíc přeskočit centimetrů, tak do dálky je to 70 a do výšky je to 60. Další otázka je, kolik máš zvířat? Zvířat mám docela dost, takže hodně. Máš morčat, mám 3 samice a jednoho samce, takže jakoby chovný, takže celkem 4. Takže další otázka. Chtěla bys si ještě nějaké jiné zvíře? Chtěla bych sem ještě dalšího králíka, kterýho bych učila skákat králičí hop. Jaké je tvoje nejstarší zvíře? Tak moje nejstarší zvíře je jeden králík, který se jmenuje Zrzek. Skáču s ním králičí hop a bude mu 9 let.